Fotografie tohoto muže, softwarového inženýra Wang Bina, který byl umučen v čínském vězení za praktikování duchovní praxe Falun Gong, je v Číně cenzurována. Ondřej Brody ji ale našel na internetu, stáhl a e-mailem poslal 20 manufakturám v Číně, aby podle ní namalovali obraz. Dvě z nich vypracovaly kalkulaci a ta levnější od něho získala zakázku. Jak jsem říkal, vlastně překvapivě to nebylo komplikovaný vůbec. Jo, jakože ono to zní a asi to je nějakým způsobem jakoby aktivita, která by byla asi vnímaná problematicky současnou čínskou garniturou, ale to by museli kontrolovat všechny e-maily všech lidí, to prostě nejde. Brody touto sérií 3 obrazů, které byly podle nabídky na webových stránkách manufaktury vyrobeny ve vysoké, komerční a muzeální kvalitě, upozorňuje na posouvání hranice morálky. Dotýká se také tématu, že ve světle tržního hospodářství se lidská práva stávají prázdným pojmem. Já sám jsem vlastně navštívil fabriku, s kterou spolupracujeme, což asi nebudu jako tady říkat, kde. A jako pochopil jsem, že jako vědí naprosto, jaký druh obrázků vlastně pro nás produkují, ale prostě se to nějak jakoby nekomentuje, snaží se to nějakým způsobem udržet v nějaké jakoby profesionální rovině té služby, které nabízejí. Ale je to velmi těžké na tady to téma s kýmkoliv v Číně bavit. Triptych spodobňující Wang Bina je součástí výstavního projektu Painting China Now, který již 5 let putuje po galeriích Evropy a USA. Obsahuje 30 olejomalev překreslených z fotografií umučených lidí praktikujících Falun Gong. Zprávy NTD, Praha.